¿Qué po? Zakopnul jsi zvod to, nikdo tam nic nehodil. Jeden má. Mám? Krásný. Ahoj kamarádi, nastal den D a máme tady můj první YouTuber fight z Chabařovic. Na tuhle tu akci byli pozvaní všichni známí český YouTubeři a nějakým nedopatřením i já, začínající Lama. Bohužel z původně přihlášených víc než 10 známých jmen se na akci sešlo YouTuberů asi jenom tolik, že by se dali spočítat na prstech jedné ruky zasloužilýho dělníka z Pily. O to větší je to jejich škoda, protože kluci z Chabařovic si tentokrát opravdu zamakali a během posledního měsíce proklestili a upravili herní plochu tak, že jsem v podstatě vůbec nepoznával, kde hraju. Takže kluci, ještě jednou skvělá práce, díky za to. Naše parta pod vedením zkušeného bojovníka Davida alias Johna Wicka za souhlasu vedení přichystala druhému týmu krásné překvapení ve formě nástražných systémů, který jsme rozmístili večer před hrou na přístupové cesty ke městu, kde jsme měli ráno začínat. No a tady se můžete podívat na našem obětavém figurantovi Johnnym, jak taková nástraha funguje. Hezky se dívej na nás, ty vole, jo, a dobrý prostě. No, a je to. Po tomhle vyčerpávajícím pyrotechnickém okénku jsme se jali volně bavit a tmelit airsoftový přátelství se všemi, kdo se nás nebáli, neštítili se vína, piva a dalších alkoholických látek, který měli zapříčinit zhoršení výkonu protihráčů. Ani tady, bohužel jako před 14 dny v Ketkovicích, se nám to ale nepovedlo a výkony červeného týmu byly v pohodě. No a protože nám vedení, ačkoliv jsme si o to vůbec neříkali, připravilo opravdu skvělý uvítání. A ještě předtím, než jsme přijeli, nám udělali na louce zábor ohraničený páskou, aby jsme si tady mohli udělat z aut a karavanu kolečko. Do jeho středu nám přinesli grill a dovezli dříví. Takže došlo i na buřty, kterých jsme si přivezli tolik, že za nás Babišovy kostelecký uzeniny dostanou letos určitě vánoční prémie za nadměrný prodeje. No a protože kluci v Chabařkách se toho nebojí, mají krásnou diskotéku, dokonce i s pěnou, kterou si užil Johnny, a protože nám Honza připravil na pódiu krásný striptease, který doprovázel hymnou Kafu, která je místní legendou a mě vždycky zničí výkony na celý den, tentokrát se to nepovedlo a prostě i přes Kafu jsem dokázal hrát plus minus dobře. Díky. Party probíhala ve skutečně velkém duchu, všichni si to užívali, jak vidíte, úplně skvěle. Kolem půlnoci se objevilo na place několik epických milsimerů, kteří si zřejmě chtěli vyzkoušet noční hru a myslím si, že některý z nich už měli trošku nakoupeno, protože jejich trigger control a jejich zacházení se zbraněma nás nenechávalo úplně v pohodě, takže se vedení rozhodlo, že do hry nepustí a že se bude hrát až ráno. Navíc by nám rozházeli nástražní zařízení, které tam byly natahané, což jsme si prostě nemohli dovolit. Takže sorry kluci, třeba vám to vyjde příště a jestli na nás ještě někdy budete ožerlí mířit kvérem, tak dostanete přes držku, protože my máme svoje oči rádi. A potom, co nás tady tenhle ten skvělý týpek nabrýfoval, jakým způsobem se na hřišti nejlíp hraje, kde jsou nejlepší cesty přístupové a schovávačky, jsme se vydali chrnět, protože na druhý den je potřeba být v čiperný fit a stihnout si hlavně nasnídat, což je důležitý. Takže některým přítomným udělala radost polívka z pytlíku, no a už jsme se vydali připravovat na hraní. Jdete jako červený tým, vytáhnete si nahoru. Takže vlejky jako vlejkonoši, můžete si je ukrást. Když zastřelí vám někdo vlajkonoše, přijdete k němu, seberete tu vlajku, máte bod. Potom teda vlajky, kdo bude mít víc vyvěšený teda vlajek. A potom teda kdo získá princeznu. Jo? Teď jsem... No. Takže tady jsme se díky tomu, že se kletba Kafu odrazila ode mě a vrátila se zpátky na Honzu, dozvěděli, že se budou lovit princezny. A vydali jsme se na respawn, kde já jsem měl takový menší proslov.
Super. Hele lidi, my jsme si pro červený tým, prosím, věnujte mi pozornost, holičku. My jsme si pro červený tým připravovali takovou prdel, že jsme podminovali vlastně příchodové cesty od jejich respawnů k tomu městu. To znamená teďka všichni vy rychlíci, který naběhnete, jakoby za nás, už to první někdo podle mě odbouch, ty co vlastně tady od radnice, jak jsou vlastně ten příkop dolů, ta cesta, a za radnicí nahoru, jak jsou takové ty cestičky nahoru, tak ty jsou všechny zaminovaný. To znamená, když tam někdo půjde, tak prostě to tam bouchne. Takže snažte se teďka chvíli prostě držet tady okolo toho města, jako by ho hájit, a až oni to tam všechno vymlátěj, tak pak se tam rozběhneme. No a protože o tomhle našem pyrotechnickém počinu věděli pouze dva nejvyšší organizátoři, Honza s Davem, tak se stalo to, co se stát nemělo, a to je to, že nějaký číteři, který začali ještě před tím, než byl odstartován začátek hry, se plížit na naše pozice od červených, tak samozřejmě jednu nástrahu odpálili, čím se přiznali, nebo respektive prozradili o tom, že podvádí, začínají dřív, než začne hra. No a druhá rána vyšla, když jeden z pořadatelů, který to nevěděl, vlítl do té nástrahy taky. My jsme zároveň vyslali našeho zvěra Davida, aby se beze zbraně zakempoval v blízkosti nástražního zařízení a celou legraci nám nahrál. Tak kopnul jsi z auto, nikdo tam nic nehodil. No a tady jsme mohli začít hru. Já jsem měl na starosti Davidovu zbraň, jeho novou sniperku od EPSu, kterou jsem mu na hrbu nesl do radnice, kde si měl vyzvednout potom, co se vrátí z nepřátelský výzvědný akce. Jo, sorry. Jde pozor na panu Matostranu. Tam. Sorry. Jo. Jdu tam. Jdem? Tak. Ty vole, to je kámošova. Je, jo, tak díky. To je kontakt. Je tam, jo, má. Tak. Tak to je. Tak, tak já jdu zpět. Co před tebou bude? Jakoby na tom valu, je? Co před tebou tam někde byl? Nabijem, krejte mě. Jo. Když tak si tam drepni se ještě tak jenom. Co to mu musel dostat? Dostávaj, nejdeva. Jo, dobrý, jeden, já. Jdi tam dole. Amík, dole, jdi dole. Ale nemůžeš. Další? Co? Já, mám. Máš, jo? Jo. Já se nepatám, je při. Kámošova, on si pro ní přijde. Bude hrát. Tak
Jo, tam myslíš to zadu úplně, jo? To tam lítá. Vidíš ho tam? Za tím žebříkem přesně. To byla naše bomba. Prvím se znovu tady bylo. Asi za osobní kapelky. Jo, náte! Jo, pěkně. To křum, dobrý křovíčko. A má náhoda. Jo, já tam vidím, ho tam? Vidím. Ksich ty tam. Dej mu jednu ksich. Víče, vole, tam je ten barel. Ježíš, další princezna. Pojď na stranu. Stůj, Ondro, neutíkej zase tak daleko. Nevěřte na útěku! Víte! Tam! Stojte, nechoďte mi tam dál! Tam, přesně tam! Dostaneš strašnou šlupu! Pojďme stromem! Neříkej, vole! Kurva, mi neříkej. Kolej kopec, kurva, vole. Ne, v okně můžu vzít, tamhle vzadu na rohu. Teď ho v okno teďka vidím. Hajzle.
Počkej Michal, ne, hlavně se nezvedni, jo? Jo, to je SRS. Já odsud nevidím. Do té radnice do okna. Kunda. Rázný. A už tam dostal. Johnny, Johnny. Jeden má. To je jako zleva hodně, no, zleva. Ten se sem nedostane. Tam je další. A pečka si nějaký. To byla snajpo. V tom okně. A nebo se přemístit tamhle k tomu tlustému stromu, to proběhneš. Ustabil. Když se pohledně podíváš, tamhle je barák. A v tom je okno. Vidíš v růžku a teď v tom rohu padá z toho laze. Vidíš, teď vykouch. Jak to zavřelo, ty vole, on dostane ráno a zavře to.
píči, vole, prázdný. Jo, ale nedostal jsem ozřejmě prázdno. Tady Brice z Brno, já jdu na mrtvoli. Mám? Já jsem do... Nějaký granát vole hodit tam. Jo, tamhle jsou. Dobře. Dostal. Mám? Prošel. To je mrtka, ty vole. No proto, ty vole. Mám? Ten má 60 RPM, ty vole. Ale jo, bylo to dobrý. Tady. Mám. Jsi slepej, kurva! Vidím tam svini, říkala. Mám? Krásný. No, ten má žebrou kůžku. Už mi šišku dostal. No. Papa, jdu jo? Pojď.
Já jsem bez kulí do prdele. Já jsem si zapomněl dosypat do té plničky, vole. Kolikátky? 48. Já jdu na respawn. No a protože jsem se doplazil na respawnu těsně předtím, než byl konec hry, tak už jsem tam rovnou zůstal, počkal si na konec pauzičky a potom následovala hra, která byla o obraně Afghánistánu, protože hodně lidí už odjelo, bylo nás tam málo, takže se udělal klasický dobývací mod, kdy obránci měli 5 životů a my jsme měli okamžitý respawn na otočku. Čeho jsem si nevšiml je to, že mi v kameře na zbraní došla karta, respektive místo na ní, takže jeden kill, který jsem zasadil jednomu keříkovi, bohužel není natočený, ale všechny ostatní killy byly z druhé strany směrem ke mně, takže moje smrti uvidíte krásně. Pozor, vole, tam už budou střílet, jo. Pěkný! Vy stále běžci, vole! Tam to šlo pěkně, chlapi! Keřík dostal od keříka. Au. Vy kurvy! Mám! Dobře! Ty kurvo! To víš, jo, ty vás do toho, já se toho nebojím. Počkej. Jo, já ti přikryju, neboj. SNSO, Silverback. Dobře, tak si to pletím. Dobijem. Au! Ty vole. Mám, škoda. Nekempi, vole, jdi do nich. Oni jsou furt mrtví, no furt? Tam stojí jako kotí. Konec, všichni mrtví, červený. No a to je pro dnešek všechno, doufám, že se vám video líbilo, bylo trošku delší, ale bylo to našlapaný. Pro mě z toho vyplývá větší karta do kamery a příště trošku líp vyservisovat svoje SRS-ko, aby nezanášelo doprava. Díky všem za odběry, děkuju za lajky, komentáře a tak dále. Pokud jste měli pocit, že jste viděli na videu nějaký nepřiznávače, napište mi to do komentáře, případně mi je spočítejte, já se do toho pouštět nebudu. No a samozřejmě všichni dobře víte, že kdo mi dá like na tohleto video, tomu přesnost vyroste pendělů o 1 cm a kdo mi dá odběr, tak o 2. Takže lajkujte a odbírejte, ať máte péra jak Wicked Sabadaj. Ať vám to lítá rovně, nazdar.